Dneské dopoledne je 6 minut po 9 hodině a se mnou ve studiu je kreativní producent České televize Michal Reitler. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobré ráno. Budeme se věnovat určitě mostu, budeme se věnovat i vašim nominacím díky dukle a metanolu na letošního hmm. Českého lva. Ale já bych ráda začala vaším vlastně úvodem ve filmu, protože jsem zjistila, že jste začínal v komparzu jako trubač na ochozu ve filmu o princezně Jasněnce a létajícím ševci. Je to pravda? Ježíš, to je opravdu iniciační moment. <laughs> a je? A no, je no, úplně zásadně. To Kolik jste Já si myslím, že jsem byl ve třetíáku v Panský a vzala nás tam maminka našeho spolužáka Petra Pokorného. Panské na elektro. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. To byla dobrá zkušenost, že jsem na té škole zjistil, že toto není směr, kterým bych se mohl věnovat. A přišla maminka, vzala nás do komparzu, nalepili nám paruku, dali nám kostýmy a já jsem koukal na Zdenka trošku jak s panem Brabcem celou tu pohádku dávají dohromady. A byl jsem úplně jako, ohromený. A chtěl jsem jednou být toho součástí. A co vás na tom ohromilo? někoho ohromí pozlátko, někoho ohromí to, že nakonec uvidí svou tvář ve filmu. No, mě strašně bavil ten šrumec a zároveň ta velikánská iluze, protože to bylo v, Barnovských studiích a bylo to celý takový ten velikánský sál, kdy tam král přijímá různé nápadníky, a e, ta veliká nepravda na místě a pak e, vlastně ten nádherný zážitek, když to vidíte hotový. Navíc Jasněnka se mimořádně povedla, čili jsem se dostal k něčemu, kde všichni byli v, jako v obrovské formě a já jsem měl pocit, že jsem součástí toho. Občas, když jde jasněnka, tak si říkám, který z nich tam Počkejte, jsem. Počkejte, no ne, to na to jsem se chtěla zeptat, jestli uvidím kreativního producenta v jeho jinožském stádiu na a nebo vůbec tam nejste. Uvidíte, ale nebudete vidět, který jsem, jako já to nevím. Někde tam stojím, já stojím na ochozu, někde nad trůnem, hmm. myslím si, že na pravé straně, protože v těch vzpomínkách vidím ten trůn e, napravo, čili si myslím, že stojím na ochoze někde nahoře. Michal Reitler je kreativní producent České televize, má za sebou řadu oceňovaných počinů, případy prvního oddělení, trpaslíka, svět pod hlavou, metanol, duklu 61 a most. Nicméně, abych se teraz dovolením vrátila k vašemu působení. Kolik vám bylo? 16, 17? No. Kdy jste byl trubačem na ochozu ve filmu o princezní jasněnce a létajícím ševci. A studoval jste elektro. Hmm. A tam jste pochopil, že elektro prostě ne. No, tam mi to nešlo. Jakmile jsem měl pájet a m, pracovat s kondenzátorama a, a učit se obrazovat zvukovou techniku, tak to bylo hrozně a ušima. Já měl pocit, že jsem marný ve všech směrech. To znamená, že když nešlo tohle, tak jste úplně k něčemu. No, a pak jsem se objevil na ty jasněnce a nevím, jsem říkal, Ježíš tohle je svět, který by mě bavil. A jak eh, oni se vám věnují někdy v tom třetíku a dělají s váma nějaké testy, na jaký ty práce se hodíte, tak tam byl takový volný papír, na který máme napsat, jak se vidíme za nějakých 15 let. A mně se zdálo hrozně drzí, že tam napíšu takovou jako zábavnou formou, jak za 15 let Napsal jsem, jak teda jdu po Barandově, jak do maskernami, jak tam sedí eh, pan Miloš Kopecký, já říkám, čomildo, on říká, čau. A to tam eh, fakt bylo. No to jsem napsal, já to, já to nemám. A ještě jsem měl cestu autobusem, já jsem měl říct autobusem, pak jsem přijel ten Barandov, ahoj mildo, on říká, ahoj. A, a ta paní, co to vyhodnocovala, tak říká, vy si ten život představujete strašně naivně. <laughs> <laughs> Škoda, že paní nebude třeba v publikum na České holva a tak dále. Já pořád říkám, že jste kreativní producent České televize. Jsem si vědoma toho, že neúplně všichni vědí, co dělá kreativní producent. Já si takovou představu, že kreativní producent je takový ten, taková ta roznětka, která to všechno vymyslí a pak to předá nějakému výkonnému producentovi a řekne a teď už se o to nestarám. Já to jenom vymyslel a ty to dotáhni. Ne. Ne. Ne, um, nebo aspoň já nejsem ten, kdo to všechno vymyslí. Můj úkol vlastně je zprostředkovat český televizi nápad s autorem. Přinést takovou věc, kterou mám pocit, že by bylo škoda, kdyby diváci české televize neviděli natočenou. To je vlastně můj úkol. Čili já se pohybuju v nějakém prostředí, kde jsou autoři, scénáře, náměty a snažím se z nich vytipovat něco, u čeho bych chtěl být a čeho bych pak chtěl třeba po dobu tří let, kdy se to vyvíjí a točí, být agentem. Jak víte, že se neseknete? Nevím. U mostu jste to... To nikdy nevíte. To vlastně vždycky je ta cesta je... No dobře, když vám pochyb. někdo přinese tu látku, tak si říkáte, jo, to je skvělý, to je vynikající, je to prostě skvělý námět. Tady už se nedá skoro nic kazit. No to já se takhle nezamilu na první pohled já potřebuji vlastně o ty věci vědět víc a mě jde nejlíp. Vlastně ono nejde ani tak o látku, jako spíš o potenciál autora. A mě jde dobře, když toho autora trošku znám a zjistím, co mu jde, protože si myslím, že vlastně největší úkol můj nebo obecně při práci s lidma je odhalit, co těm lidem jde, což není vždycky to, co chtějí. A to Aha. je nějaký moment, na který je potřeba se soustředit. Takže mně třeba jde spolupráce s někým lépe na podruhé, než na poprvé. Není to to, co chtějí. To znamená, vy jste dirigent, který ví, koho tak v tom orchestru si má usadit, aby to hrálo. Chápu to dobře? Mm, mm, no, s se, zní to malinko, jako povýšenecky. Dobře, to nevadí, já jenom hledám příměr, ale je to tak zhruba. Jo? A teď ty první housle... Já se snažím rozlousknout, jakého druhu člověk má talent, protože já jsem přesvědčen o tom, že každý člověk má talent. Já jsem se to zažil na té střední škole, kdy jsem měl pocit, že talent nemám a jenom mě bylo potřeba přesadit do jiného prostředí. A vy tam někde najdete své místo, když vám s tím trošku někdo pomůže. Tak se snažím teď tohle dělat u lidí, kteří by strašně rádi psali, ale snaží se vám spíš vyhovět, než napsat to, co opravdu umí. Dobře, pojďme k seriálu Most. Seděl tady Martin Hoffman a řekl mi, že ten námět původně se jmenoval Kladivo na Transky. S tím jste přece nepředstoupil před upjatou radu České televize. No to jsem předstoupil, no. Podívejte, ono je to tak, že e, vlastně před Radu české televize, která je složena z 12 lidí a sedí tam ředitelé různých útvarů a každý si hlídá tu svoji odpovědnost, aby to bylo vyrobitelný, e, aby o to program stál, aby scénář byl dobrý, e, tak nás tam přistupuje hodně a přistupujeme s hodně projektama a ono je potřeba si říct o pozornost, vždycky. A když tu látku víte a víte, o čem je, a jdete prezentovat seriál, který bude rozhodně na hraně a bude hodně subjektivizovat nějaké stereotypy a překračovat způsob komunikace, jakou o tom běžně hovoříme, tak když to prezentujete jako kladivo na transky... Tak se všichni probudí v té No, radě. to si o pozorost řeknete. A jak jste věděla, jak se to má jmenovat, když kladivo na transky byla jenom taková vějíčka, aby dávali pozor? No to my jsme v té době už věděli, že máme sourozence, že jeden je transexuál, prošel transformací a vrací se do světa, který ho opravdu nechce přijmout. Čili ono v té nadsázce, v tom odkazu na kladivo na čarodejnice, že kdo si se dostane pod tlak Celého okolí a existuje na to nějaká metoda, jak toho člověka vytěsnit ze života a zároveň to použití termínu transka, e, který je nekorektní e, vůči transexuálům, tak ono vám to tu věc vlastně jako napřímí, ale nechtěli bychom, aby se to tak jmenovalo. Mm -hmm. To bylo skutečně pro ten účel, že jdete na programovou radu a taky vemte v potaz, že tam ta rada sedí 8 hodin a už mají za sebou 15. projekt. Já jsem jednou to, tam, byla, a já jsem tam jednou byla, zdálo se mi, že spí. Nebo že se tak jako věnují nějaké poště a listují si v těch iPadech a tak? Já jsem se naučil uh, z, z mých zkušeností s herci, že si člověk nemá nikdy stěžovat na nepozornost druhé strany. Čili Je to vaše chyba, když nedávají chyba. pozor? Já si musím o tu pozornost říct, a bylo by dobrý, kdybych se o ní řekl férově. A tohle se mi zdálo férový. Vytáhnout, kladivo řekneme... na transky a praštit s ním dostou. Jo, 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 protože ta věc je třaskavá a máme se o ní jako o třaskaví bavit a oni mají znát rizika, který s tou věcí jsou spojení. O to je pak cenější, když řeknou jo. Pomostu, teď už je Pomostu, se na vás mohli naštvat transsexuálové, mohla se na vás naštvat romská komunita, mohla se na vás parádně naštvat katolická církve, mohli se naštvat i lidé, kteří nemají rádi vulgarity ve vysílání. Jsou na vás nějaké stížnosti? No je to nějaký podezřelý, nejsou. Vůbec nic? Vůbec ne, oni se to a tam objeví, ale vlastně ne v tom rozsahu, v jakém by se dalo očekávat pondělí tohoto týdne jste strávili v Severce na projekci posledního dílu mostu. Vy jste mi říkal, že jste se bál, že v jednu chvíli dostanete přes hubu. Takhle doslova jste to řekl, což ovšem nekoresponduje s tím, že jste mi před chvíli říkal, že se nikdo nestěžoval. Ani katolická církev, ani romská komunita. Tak co se tam stalo? No, ono se nestalo nic, jenom já jsem Pražák e, a mně se to špatně čte. E, ten celou tu oblast, celou tuhle tématiku otevřel Petr Kolečko díky svýznosti a pak to Honza Prušinovský e, zpřesnil, e, čili pro mě to je celý výlet e, do světa, který rád objevuju, ale já vlastně jako špatně hledám způsob komunikace. Já jsem takhle málem hrozně jako jednoduše dostal v Ostravě přes hubu protože jsme nějak šli večer, když jsme tam točili do tak jsme šli z hospody, myslím, že s Robertem Miklušem, myslím, že on mě zachránil, a šli proti nám dva kluci a za nimi běžel pes a nesi vodítko. A on ten pes ztratil to vodítko a ty kluci šli kolem a já říkám, hele, euh, on ztratil vodítko, ale oni reagovali na to, hele, změnil se jim výraz a už šli po mně. A jenom jako si stoup přede mě ten Robert a nějak to vysvětlil, že to je v pořádku, že jenom si mají vzít to vodítko a oni teda zase jako změnili výraz a nějak začali řešit co pejska místo mě. No a dobře, tak se vám to špatně čte, to znamená, že v severce k žádnému ohrožení v pondělí, reálnému úplně nedošlo, že by tam po vás někdo vystartoval. Nebo ne, ne, ne. Jste řekl, hele, a tak dále. Co jste v té Severce viděl? A jaké to je, když se vy díváte na to, jak se ostatní dívají na to, co jste stvořil? Normálně do obýváku nevidíte, když se lidi dívají v televizi. No, ono vlastně vůbec ten zážitek, když děláte televizi tolik let jako já, tak vidět diváky, kteří reagují, to je fakticky svátek. A my, když jsme třeba dělali projekce mostu, Kyně. To je fantastický, když vidíte, jak se lidi smějou. v té no. hospodě to musí vypadat úplně jinak, ne? No to víte, že jo, protože vlastně strašně oceníte, že se smějou e, na místech, kde byste to nečekali, protože vy máte plnou severku Rómů a, a Bílých, řekněme, ale ten smích je nerozděluje. Oni se stojí na stejných místech e, stejným věcem. Stojí se fronta e, na, na Zdeňka Godlu, ženy se fotí s Edou, nebo teda s Michalem Estyníkem, což je teda fascinující. A poznali ho? Jo, poznali. Ne, protože jak změnil ten účes a najednou byl jaksi méně nařvaný, když to řeknu takhle, tak se mi zdálo, že to není úplně on. No tak Michal má velmi jiný druh charismatu v civilu než jako Eda. <laughs> <laughs> Takže tam jistý rozčarování možná na chvilku bylo. Jo. Ale ono je to strašně pěkný, jak přes ten humor. <laughs> e, Asi jako lidi přijmou něco, co by jinak nedokázali třeba překonat nějaký jako ostych z nějaký jinakosti. A jak to skončilo v té Severce? Byla hromadná pitka? Nebo... No, jste se dodívali na ten seriál až do konce? Pravděpodobně všichni? Ano. A to já bych teda trvala ještě, protože bych ráda věděla, co se stane potom. No, myslím, že opravdu lidi přišli se podívat na poslední díl a užili si ho tak, že během toho uh, pozbuzovali postavy nebo fandili. Uh, tam, kde je na konci takový intimní moment, kdy Dáša psáhne Edovi do rozkroku, no to byla taková spontánní reakce. E, fanoušci strašně jim to přáli a to teda, to máte skoro pocit, jak když jste na nějakém sportovním utkání. Co bude se snědou tísní? No to nevím. No to by mě zajímalo, protože teda musím říct, že když padne replika Snědátí seň, tak já jsem, já jsem se smála asi hodinu a když se na to budu dívat znova, budu se pořád smát. Nemůže Snědátí seň už byla na Facebooku daleko předtím, no, než běžel seriál, akorát to vůbec nikoho nezajímalo. Nevím, kolik má teď lajků. No tak Snědátí seň je rekvizita. My jsme potřebovali vyrobit rekvizitu, um, udělali jsme ji na Facebooku a ona si začala žít malinko svým životem je to životoschopná rekvizita, tak co s ní budete dělat? To je pro mě dost těžká otázka. Teď v té překotné rychlosti, co se všechno děje kolem mostu, to já nevím. Dokázal byste na začátku odhadnout, co se všechno bude dít kolem mostu? Ne. Nebo byste byl úplně vedle? Ne, no, asi vedle ne, protože víte, když to věc vyvíjíte, že je nějaká mimořádná speciální. A když pak vidíte, jak k tomu ještě přistoupí Honza a vidíte první scény, tak si říkáte, sakryš, je to nějaký ještě větší, než si původně myslíte, ale vlastně neodhadnete dopad. A to, že se to utrhne takhle velkým způsobem, to už je opravdu rychlost, kdy jenom koukáte, kam všude ty věci letějí, kde kdo dává rozhovor. Bojíte se jako kreativní producent o svoje hrdiny a o svoje spolupracovníky, o svoje blízké, protože samozřejmě takováhle popularita, cítíte to určitě i na sobě, vyvolá velký tlak. Všichni chtějí s kreativním producentem hmm. Reitlerem spolupracovat, všichni chtějí z Denka hmm. godlu ve filmu na rozhovor a tak dále. Hmm, ta obava je moje na úplně jiné straně. Moje obava se vždycky váže na lidi, o kterých to je. Čili já třeba u mostu pro mě bylo strašlivě důležité, aby to přijali mostečani. A to vlastně jako byla, byl nějaký závazek, který jsem si celou dobu nesl. Protože rozhodnete-li rozhodne se o někom točit, jako třeba o, most, o mostňácích, nebo o havířích v Dukle, nebo o policistech v případě prvního oddělení, tak to je nejkritičtější skupina, která vás samozřejmě chytí na tom, že si vymýšlíte nebo ty věci děláte jinak. A to je, tohle je vlastně druh strachu, abyste neublížili, nepoškodili lidi, na jejich výlučnosti ten příběh staví. A to platí pro havíře úplně stejně jako pro obyvatele mostu. Budete si potřebovat žánrově odpočinout po seriálu Most, že teď nastoupíte do úplně jiného žánru? Ne, já vlastně už dávno zase mám plnou hlavu projektu, kde se bojím, jestli jsme na správné cestě a jestli postupujeme k tomu, aby, aby, to za to stálo. E, takže já už jsem zase jako v jiných žánrech, ale ty žánry si mě spíš najdou, než že bych je dokázal vyvolat. Vůbec žánr je dobrá otázka, protože žánr je co co vám umožní, je to vlastně schránka, do které vložíte příběh. A ten žánr vám umožní způsob, jakým ho sdělíte. To znamená, dokonce někdy na začátku máte historiku, a hledáte, jaký žánr je proto vhodný. Mm -hmm. Vy jste nominováni na dva české lvy s duklou, s metanolem. Teď si říkám, když vím, jak dlouho se ty věci ve vaší skupině nebo u vás připravují, vy jste to museli psát souběžně, vy jste museli souběžně mm -hmm. pracovat na dukle, na metanolu a možná i na mostu. Ano. A, a nehrábne z toho člověku? Ne, jako dokáže se přesouvat a vědět, kde zrovna je? A nebo si může kanibalizovat jeden seriál, druhý? No, já to netvořím. Čili já vlastně jako u těch věcí jsem, připomínka, snažím se zachovat čerstvý oči. Ale třeba u dukle a u metanolu je strašně zajímavý, to jsou čistý sourozenci. Dukla metanol. Promiňte, dukla metanol, to jsou sourozenci. Oni ve stejnou chvíli se rozjeli a stejným způsobem jsme k ním přistupovali. A akorát, že to Vlastně v průběhu toho psaní vy se pak dostanete někdy do fáze, kdy tomu pak přivezmete režiséra. A zatímco eh, Tereza Kopáčová stála o to, abychom nechali scénář tak košatý, jak to metanoluje s tím obrovským množstvím postav a s krátkým, s krátkýma scénama a s velkým množstvím prostředí, tak David Ondříček chtěl zjednodušovat. A tam se najednou od sebe začaly ty projekty eh, lišit. Um... Jak je to s obsazením? Můžete si kanibalizovat herce z jednoho seriálu do no, druhého? No, to se nám, to, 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 se děje, no. Tady třeba je docela dobrý příklad, že autor si pomáhá všelijak, aby tu věc mohl napsat přesvědčivě a silně. A často si pomáhá tím, že má nějaký předobraz herce, na kterého to píše a jemu to pomáhá. Protože v těch situacích, které on vymýšlí, tak tam má to herce v té situaci a on mu tím, jak ho zná, tak mu pomáhá ty situace řešit. A třeba předobrazem pro e, Lučka mostu byl Petrovi Kolečkovi ehm, no, Marek Taclík. Uh -huh. A naopak Jakub Režní, který psal Duklu, tak jeho předobrazem byl Martin Hoffman. A my jsme dokonce oba ty projekty prezentovali na programové radě, tehdy ještě bez, bez režiséru, s Markem Taclíkem Most a eh, Duklu s Martinem Hofmanem. A pak přišli režiséři a Honza Prušňovský říká, no já chci Martin Hofmana po zkušenosti Strpaslíka a David Ondříšek přišel jednoznačně s dvojicí Marek Taclík, Marta Isova. A máte tady prohoz. No a teď vy jako kre kreativní producent můžete ale taky říct, že ne? to je veliký riziko, protože vy si, uh, vy oslovujete režisera s vědomím, že si berete borce, který přesně ví, jak tu věc udělat, na rozdíl ode mě. On je lepší uh, než já a ve chvíli, kdy já mu budu říkat, koho si mám obsadit, tak přebírám odpovědnost za to, co mu ten herec nabídne a jakým způsobem ho bude výst. Režisér je vypravěč. A on musí vyprávět historiku, který věří, prostřednictvím herců, kterým věří. Čili to je veliký riziko do toho takhle vstoupit razantně. Ale můžete rozhodně vracet scénář, dokud nemáte pocit, že to není hotovo. Kolik má třeba most verzí scénáře? No, já bych řekl, že může mít takových sedm, bych to odhadl. Asi mi bodoval Petr Kolečko, že to bylo víc. Protože <laughs> e, subjektivně zcela jistě. Vlastně ta bolest to, u toho psaní u autora nastává v tom, že on každou verzi považuje za tu, do dal maximum. A vy mu pak říkáte, no, ještě tahle by to chtěla, možná tahle by to tomu pomohlo. A autor často slyší, když mu dáváte výhradu, spíš jako, že mu říkáte, že nemá talent nebo že udělal chybu. Čili ono vlastně znovu to kolo rozjíždět, toho jako té tvůrčí činnosti, je dosti pro ně těžké. To musí být kreativní producent, docela slušný diplomat. No, párkrát se mi stalo, a myslím si, že víckrát, než o tom vím, že jsem autora zablokoval, což je teda dosti nepříjemný, protože tam máte nějaký termíny a zároveň autorovi se dobře píše, když si věří, když má do toho chuť. a když já nějakou neomalenou poznámkou toho člověka zablokuju, jemu nikdo z té jako zablokovanosti nepomůže, než on sám. Zablokoval nebo rozbrečel? Ježíš snad nerozbrečel. <laughs> no nevím. To no nevím, já, jak vám říkám, já vím jenom o těch případech, kde mi to ten autor řekl. Mě totiž překvapilo, jak moc se ty scénáře přep přepisují. Normálně asi představa běžného člověka je, že je nějaký scénář, ten je daný, podle toho se udělají lokace, kde se bude natáčet, herci se to naučí a tak za tři, za čtyři měsíce se začíná točit, nebo za půl roku. To je úplně naivní představa ve vašem případě. No ona by byla ideální teda, ale nebývá to tak, protože třeba Dukla poslední verze se ještě dělali třeba 14 dní před natáčením. Ale mm... Ono je to nějak součást metody, že vy do nějaké fáze pracujete se scénářem v literární podobě. To znamená, nemáte tu zkušenost, kde to budete točit, kde se vám bude točit dobře, kde komplikovaně, nemáte obsazení. A jak postupně během oblídek, jak vlastně do vstupujete do fáze realizace, tak víte víc a víc konkrétních věcí. Ono vám to umožní ten scénář udělat přesnějíc. Takže to zpřesňování často tomu scénáři pomůže, protože vy za stejné peníze, vy ty stejné peníze vložíte mnohem efektivněji. Do nějaký scény víc, do jiný míň. Někde něco škrtnete, protože je to zbytný. Protože třeba natáčení na nádraží je příliš drahé? Nebo... Například. Je síla skutečných příběhů nenahraditelná? Je. Je. Ona, ona, má sílu v jedné věci, a já jsem to pochopil u případu prvního oddělení, že vy, když se zabýváte konkrétní kauzou a jsou tam konkrétní pozůstalí a vyřešíte rozřezanou dívku a víte, že se to stalo, ono vás to zkázní. absolutně, ale všechny ve štábu, ono to najednou není nějak ratochvilný, takže všichni vlastně jsou takový jako zodpovědnější a víc kolem ty věci dělají. A to platí, já mám jeden vlastně jako velmi takový silný zážitek, když jsme dělali oblídky na duklu a dojeli jsme na do důl Dukla a tam je památník všech těch obětí. A tak ten štáb jde kolem, těch 12 lidí. Já jsem viděl, jak David Ondříček se zastavil u toho památníku. Jak jsem šel kolem něj, tak on říká polohlasem, no tak snad vám to kluci nepoděláme. A ty to si vlastně jako řeknete, že musíte tomu Davidovi držet palce, jak jen umíte. Protože on si na sebe naložil takovej baťoch odpovědnosti a teprve šel točit, že, že opravdu jako Ono vás to mm, srovná. Hmm. A co Božena Němcová? Jak je obtížné vzít si daleko, daleko v historii národní poklad a sáhnout na ní? Vy na Boženě Němcové děláte kolik? Čtyři, 5 let? pět let. Pět let a především na tom dělá Hanka Vlodaričiková s Martinou Komárkovou a je to teda mimořádně těžký, protože já, když mluvím o dukle, už mluvím s vědomím, že to dobře dopadlo. Což a ale, jak říkáte, nikdy nemůžete to dopředu vědět, A vy hmm. nevíte, jestli vlastně jako míra licence, s kterou k tomu přistoupíte, jestli jste stále v duchu té postavy, té události, jestli se neodchylujete od toho, jaký ten odkaz Boženy Němcový je. Čili Teď jsme přesně ve fázi, kdy se blížíme k realizaci, kdy jsme v té fázi, kdy probíhají oblídky a jsme přesně v tom momentě, kdy zjišťujeme, že můžeme Josefové točit a kde všude můžeme točit. A že zrovna třeba nádraží zvažujeme, jestli ho pro příběh potřebujeme Takže nebo scénář ne. není hotový. Teď scénář se opravdu přesně. Ano, a natáčí scénář. se kdy. Natáčí se pravděpodobně začne v červenci. Za Začínáte v červenci nemáte hotový scénář. No ale jste snad to jako jsme... producent měla ani říkat. ne? To ne, my ho máme. To je točitelný. Uh, ale, ale, není, ale je škoda, uh, že vlastně ho nemůžeme udělat specifičtější. A to je strašně pěkná fáze, kdy pak ti autoři ten scénář mají a je u toho režisérka Lenka Vimerová, která už ví, kde, co a jak točit, a začínají padat nápady, kdy tu věc zahušťujete. Kdo bude hrát Boženu Němcovou? No to vám nemůžu říct, protože nemám ještě podepsanou smlouvu. Ale budou mm, děvčata dvě. Bude mladší Božena? Hmm. Starší on Božena? Ten, on ten úsek je poměrně veliký, a to, co, ale což já bych rád řekl, proč se vůbec do Němcové pouštíme, protože mám potřebu popularizovat. A Božena Němcová ve veliké části společnosti, včetně mě, je socha z mramoru, která mě malinko zavání nudou. A to je teda jako veliká výhoda když vezmete tenhle předsudek, tohle jako vnímání celospolečenský a víte, co všechno se té holce, té báře Panklovi v životě přihodilo a jak velký drama je její vztah s Josefem. Vy máte ty předsudky hodně rád, že jo? Protože jsme zase tady... u mostu no. a u předsudků vůči Romům a vůči transexuálům a tak dále. No, ona je to jistý druh metody, protože já nemůžu ovšem vědět detail. já třeba rád spolupracuju s novinářema, který pak píšou scénář, protože novináři mají ve svý povaze vstoupit do nějakého cizího světa, zkusit ho do sebe dostat a pak zjednodušenou formou sdělit divákovi čtenáři. A oni navíc jsou zvyklí znát svého čtenáře, to znamená, oni to interpretují způsobem, který je pro toho čtenáře dobře stravitelný. A ono teda není náhodou, že v případy prvního oddělení spolu teda s policistou Josefem Marešem dělá novinář Jan Malinda, že svět pod hlavou píše novinář Ondřej Štindl. Lenka Santo je novinářka. Čili vlastně vyzdrojovaný je to tak. Oni jsou všichni odborníci pak už na tu látku. A stejnými odborníky se stala Hanka Vlodarčiková s Martinou Komárkovou na Boženu Němcovou. Sáhnout na národní poklady ale stejně docela odvaha. No, Víte co, já jsem se kdysi naučil, mě Petr Soukup přizval, kdy byly ty velké povodně 2012? 2002 byly jedny, 2006, já nevím, to je Já blbě přiřazuju události krokům, to je nějaká, jako, Nevadí. můj handicap. Ovodně. A, no a tehdy bylo zavřený centrum uh, Vltava, vysoko nad svým stavem, nesmělo se někam chodit, bylo to celý komplikované. Petr Soukup říká, hele, já bych rád udělal koncert se sto učinkujícíma na Vltavě, jako na té vodě. A já jako teď, No, no, dokud ona je vysoko, protože to je způsob, jak sdělit nějakou naději. A ten nápad byl tak šílený, že jsem si říkal, no, to jsem zvědavý, jak se na to budou lidi chytat. Já vůbec nevěděl. A on chtěl mm, udělat pódium na Vltavě a k tomu přistaví parníky, a ještě někde nějaký diváky, z toho učinkujících, že tam bude mm, Gold Vondráčková, Muk a další. A mě říká, mohl bys to nějak zprodukovat jo, a děláme to všichni zadarmo. Jsem říkal, OK, to bude asi dost složitý, jak jsem si říkal, kdo tak něco buduje ve vodě, kdo by tak mohl něco stavět ve vodě? Jo, ona vlastně existuje firma vodní stavby, tak jsem zavolal do vodní stavby, říkám dobrý den, my máme takový nápad, my bychom rádi udělali pódium na Vltavě. A oni jako teď, a já, no a oni aha, to jste se zbláznili, a my ne, no my máme pocit, že je to taková jako vzpruha, že vlastně na té Vltavě vyzrajem, že si jako s tím poradíme a oni aha, a kdy to chcete? A já za 14 dní a tak my se vám ozvem. A zjistil Což jsem, znamená, že... znamená, já... už vám nikdy nikdo nezavolá, že? Naopak. Zavolá ředitel a říká, vy jste se zbláznili. Mám tady dva výborné statiky, už jsou tady připraveny, můžete přijet hned. A vy najednou přes veliký projekt, který je vlastně jako nad, vaše, vaši představu, naberete dobrodruhy. A já si to od té doby nesu e, vlastně jako určitý klíč, že vlastně stojím o projekty, které jsou riskantní a nebezpečné. Ulice byla obrovsky riskantní, já jsem nikdy do té doby nedělal hranou věc a volá mi Petr Heben, jestli bych nešel stavět jako postavy výrobu, jako systém. A já vlastně jako stojím o projekty, který vás nějak jako narovnají, že si řeknete moment, co to jako je, no to může dopadnout hodně vlbě. Tak do toho jdu. Hmm. Josef se ptá Michala Reitlera, kreativního producenta České televize. Myslíte si, že by byl seriál Most tak úspěšný, kdyby v něm nebyla použita sprostá slova? Ptám se, jelikož odpůrci právě tohle nejvíc vyčítají. Proto se jim seriál Most nelíbí. No on by především nebyl uvěřitelný. E, a to by problém byl. <laughs> e, dál. Tady někdo chválí příběhy prvního oddělení, ale tam už jste řekl, poradce byl, supervisor byl. Alice píše, u seriálu jsem se skvěle bavila, ale donutil mě zamyslet se nad tím, jak bych se já chovala k reálnému člověku typu Dáša. Bylo to účelem? No tohle je půvab komedie. Hmm, že vlastně vám umožní o věcech, kterých jinak si držíte odstup, tak o nich začít uvažovat. Další otázka která přišla z hesle Vždycky most. Jsem zrakově postižený a nemohu přijít na to, jestli Dášu hraje žena nebo převlečený muž velká pochvala mistrům zvuku. Jsou, jsou skvělí a Honzovi Cinovi. No a tam možná se toho někdo ani nedobral, že vlastně Dášu hraje žena, ale mluví jí muž. No to je vlastně ten strašlivě jemný styl, jaký Honza Prušinovský má. Že on ty věci prostě nedělá tlustě. Čili nejde mu o to, abychom se zabývali tím, jaký má hlas. Ale on ví, že si počká na nějaký moment, kdy se Dáša vzepře a řekne si o to, jsem Dáša. A to je ten moment, kdy on to vlastně jako umožní. Víte, že tam jako zazní ten jako hlubší hlubší tón a vás to jako zneklidní a dojde vám to. Další dotaz, nejlepší seriál od dob, co byla natočena Sanitka. <laughs> Proč tak kvalitní seriály mají tak málo dílů a hlouposti mají tři tisíce a víc? Tak vy jste dělal i ulici, tam jste no. začínal a teď jste u mostu. Tak... To je strašně skvělé, jak to vypadá, že je to daleko od sebe ale není dokonce jsem někde viděl, a to bylo hrozně vtipný, ať má most tolik dílu jako ulice. To se mi přitížilo. <laughs> Víte, most je typ seriálu, je to událost. On je to vlastně osmihodinový film a dá se to vidět celý v kuse velmi dobře. A jako událost se to chová i tím, že to má začátek, prostě konec. A s tím i souvisí třeba odpověď na otázky, jestli bude druhá řada. My bychom si museli tuhle otázku položit na začátku. A když dáte všechny síly do osmi epizod a zpracujete všechny tématy, které máte, že tam jsou důležitý, tak vám nezbyde na konci něco na nedořečeného a nebudeme si přeci pomáhat tím, že od někud vytáhne maminku Lučka, která přijede a říká, tak jsem tady děcka. Eh, navíc já strašně nemám rád, když jsou druhý řady slabší než první. Já se vždycky cítím jako fanoušek podvedený, že vlastně producenti chtěli vydělat a tak teda to jako nějak vymysleli. Eh, tak a já bych hrozně nerad tohle teda mm, jako fanoušku mostu dopřál. Poslední moje otázka, Michale, na vás je, Teď musíte být v neuvěřitelném obležení. Musí, protože to jste byla vždycky, ale teď, jak se zadařilo, daří se Dukle, daří se Metanolu, jsou nominováni na české holva. Most měl rekordní sledovanost a teď všichni mají pocit, že ten Reitler je zrovna ten člověk, kterému přinesu svůj geniální scénář. Tak jak se teď, v jakém stádiu se teď nacházíte? Já nevím, jestli přesně to souvisí zrovna s mojí osobou, ale já to vnímám vůbec, že v Česku televizi se nějak podařilo, že ten systém kreativních průzů, protože takových, jako jsem tam já, je tam ještě 20. A ono se nějak daří, že vlastně ta nabídka už je pestrá a chodí dobré věci. A najednou všichni musíme odmítat i věci dobré, protože prostě česká televize má omezenou kapacitu a prostředky, čili nemůžeme dělat každou dobrou věc. Takže vy jste teď ve stádiu, kdy čtete nové scénáře a spoustu jich odmítáte. No tak za poslední dva dny mi přišly tři a byly scénáře. dobré? To já ještě nevím, já je musím přečíst. A mně to čtení scénářů, to je strašně taková delikátní věc, protože já na druhé straně vidím člověka, který tomu věnoval týdny a odeslal něco s nějakou úzkostí kam si. A já si k tomu nemůžu sednout s, s, v nějakém napětí nebo spěchat. Takže já si musím na to vyhradit čas a číst to s že na té druhé straně člověk, který čeká na nějakou reakci. Říká kreativní producent Michal Reitler. Děkuji za pohled do světa seriálu a výroby České televize. Ať se vám a vašim kolegům daří. Děkuji pěkně. Lucie, výborná, přeje hezký den. Ať se dnes daří i vám.